Baldur's Gate 3. Není to ta úplně nejrychlejší recenze na světě, to je nutné si hned na začátku přiznat, ale to nevadí. Je venku a venku byla už předtím tím letím videem, protože Zdeněk sepsal svůj verdikt textovou formou. Nad rámec článku, který je k dispozici už pár dní, jsme se ale rozhodli natočit taky video, tentokrát trochu povídací, tak aby jsme se mohli třeba ponořit do hlouběji do té problematiky nad rámec článku, na jehož konci se skví desítka, vy to nemůžete vidět, je, ale já ji ukazuju, je tam skutečně, tam ta desítka je, tak si popovídáme o tom, jestli je to fakt na desítku, proč je to na desítku a jestli je něco na téhle desítkové hře, co se teda nepovedlo a proč to nevadí a proč to není důvodem, aby to místo desítky byla devítka. No to jsou témata, sám se na to těším. <laughs> tak, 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 nádherně jsem to představil, že se teďka toho videa nemůžu dočkat a to ještě ani nevím, jestli bude dobrý. Jdeme na to. <laughs> Will come to pass. When the screaming stops and your mind is gone, the rest perhaps. Témat, který bychom mohli probírat, je spousta, ale já musím začít tím číslem, protože okay. článek je venku, tohle má být doplněk, nemá to jenom kopírovat tu tvoji recenzi, kterou si každý může přečíst. Tak mě zajímá to uvažování o té desítce. Strašně Věděl těžký. jsi od začátku, že to bude desítka, byla to desítka, a pak jsi to v hlavě změnil na devítku a na konci zase na desítku. Jak to s tou desítkou vypadalo? Hele, nechci to dělat tady jako prémiový video, ve kterém budeme vysvětlovat, jak recenzujeme hry nebo co se odehrává v našich duších, ale bylo to hrozný, jako bylo to strašně těžké, bylo to několiknásobný rozvoj. Vrat, přemýšlení nad tím, co to nakonec bude. Já jsem se to snažil v tom textu, ale i třeba v té hodnotící tabulce na závěr postihnout a jako říct, že ta hra není bez chyby. Určitě ne, má svoje nedostatky, ale ty pozitiva a ty klady a ten dopad, který já vnímám a cítím prostě skrz to Baldur's Gate 3, který to jako má a má to v tak široký míře, je něco, co mě nakonec k té desítce přitáhlo. Fakt jsem jako váhal, místo to bylo 8, místo to bylo 9, místo to byla desítka v nějakých skvělých momentech a, a událostech nebylo to nutně takhle za sebou chronologicky. Hmm. Třeba ten konec, tam mi to přijde, že to je horší, jo, hmm. ale vlastně jako těch. To může dost ovlivnit to hodnocení. Když určitě. právě jako na konci, na to mě se do... to natahuje, no. nebo má člověk pocit, že to není Souhlas. tak dobrý, tak to může pokazit vlastně ten dobrý dojem. Souhlas a já jako respektuju ty komentáře, které tam přicházejí, jo? Že vlastně jako když vezmeš ty dílčí věci na té hře a vytrhneš je z toho kontextu a nebereš je jako celek, tak určitě tam jsou věci, které jsou jako, jako průměrné. Jo, hmm. určitě. Ten příběh, jeho gradace, to je něco, co mě vlastně jako, jako docela dost vadilo. Ale když jsem pak na ně že říkám, je kvůli konci téhle hry eh, jako vůbec možný eh, nějaký způsob relativizovat těch 130 hodin, který jsem nahrál předtím a vlastně jsem se u nich bavil jako, jako dlouho ne a nebo jako možná u žádné jiné hry ne. A to byly ty otázky, kdy jsem se jako pokládal. proto jsem tu desítku tomu nakonec dal, protože si myslím, že ten vliv té hry dopad na žánr RPGček. Je enormní, obrovský a strašně pozitivní. Zdá se to být takový nepatřičný ptát se tě na to, co se ti nelíbilo, když je to desítková hra. Víme, mm -hmm. že ta, to, tohle video, přestože nesupluje tu tradiční recenzi, by nemělo sklouznout jenom ke kritice, aby bylo jasný, že ta hra je opravdu dobrá. Ale já se musím na začátku jasně. zeptat, co se ti teda na té hře nejvíc nelíbilo, nebo co byly ty věci, které tě štvaly, Ty uh, si příběh naznačil. Jasně, příběh to bylo asi jako to nejvíc, protože vlastně tahle hra je opravdu hodně o dialozích, je hodně o tom příběhu, částečně si ho ty vytváří říš sám svýma rozhodnutíma, nebo vybíráš ty možnosti, které vyváři připravili, prožíváš ho ty, prožíváš za ty postavy a je to fakt jako silný atribut v té hře. Opravdu hraje důležitou roli. A proto ten konec, nebo spíš ten možná poslední akt, kdy už opravdu jako k dokončení tě ještě stále ti brání prostě spoustu otevřených konců, spoustu větviček toho hlavního stromu a jsi tím jako, jako zahlcený, vlastně nevíš a teď tě najednou nepřicházejí ty momenty, které to mají uzavírat, nepřicházejí třeba s nějakými pompézními scénama nebo ne, nějaký super skvělý zvraty. Jsou v té hře zvraty, ale není to jako takový, jaký bys možná očekával v porovnání s, s jinými hrami, které třeba nejsou tak komplexní a propracovaný, ale ten příběh zvládli dobře. A nebo jak to vlastně celý vyzní, jako že na konci těch. Uh, permutací toho světa opravdu můžou být ty tisícovky, jak to vývář mi hmm. říkali, ale takový ty jako důležitý rozhodnutí jsou tři, čtyři, jo, pokud se bavíš o té o tý vlastní postavě a ty jsou vlastně očekávaný. Jo? Tam nepřichází hmm. nic, co by tě úplně vytrhlo z té nějaké letargie, kterou máš, když už ten svět si poznal, znáš charaktery těch postav, víš, kam to asi směřuje a ono tak jako skončí, jestli říkáš, no, tak jako vlastně jo, vlastně to tak jako hmm. skončilo a vlastně skončilo to dobrodružství, který jsme se tady s kámošima zahráli uh, po dobu prostě Velkých letních prázdnin, večer co večer u stolu někde a teď začíná ten školní rok a vlastně jo, bylo to hezký dobrodružství. No. tak říkáš příběh, tak tomu jsme jako porozuměli, jasně, ale tady vidím minus, jasně. minus, minus, tak co jsou ty další minusy? Čtyři minusy, no tak absence dabingu ty tvojí postavy, mm -hmm. to je právě takový jako polovičatej minus, jo, protože ty, když si vytvoříš vlastní postavu, tak ta postava nemá dubbing, prostě není nadabovaná, nemluví a začalo mi to prostě vadit už po nějaký době. Jo, z začátku jsi ohromený tou hrou a možnost má, je tam vypravěč a ostatní postavy mluví a NPCčka mluví a tak dále, takže to není tak jako vidět, ale když prostě s tím strávíš 50, 60, 70 a to je postava prostě jako neřekne ani slovo a jenom tak jako tváří a tak jako jenom hraje tím obličejem, mm. tak už mě to vlastně ke konci přestalo uh, tak jako trochu bavit, nebo uh, přestal jsem být ochotný uh, vzít a akceptovat, že prostě ta postava neřekne ani slovo a mm. je to takový jako zvláštní, že prostě je nemá. Rozumím objektivním nedostatkům nebo objektivním překážkám, protože těch dialogů je tam fakt hrozně moc a museli by to vlastně jako nadabovat znova celý, celou tu hru, mm. když už ty postavy nadabovaný, ty, který ten příběh Maj, tak ty už měli vlastně v kabele, tak museli by znova nechat mužem a ženou nadabovat prostě průběh té hry. A jako asi to jde, rozumím, proč to neudělali, ale to mi trochu vadilo ke konci. Takže to je polovičatý mínus proto, protože, jak už jsem naznačil, když si vezmeš postavu, která už vytvořená je, má svého dabéra, tak ta dubbing samozřejmě má, ta, ta prostě mm. mluví v těch, v scénách, jo? Takže, nebo v dialozích, takže to je, ten, to je, ten, jeden mínus. Další, to už jsem tady jak jako řekl, určitého zahlcení možnost má, Hmm. A nemožnost rozhodnout se kudy dál tím pádem. Jo? Protože jako v jednu chvíli už je toho hodně. Jo? Že hmm. Opravdu ten svět je tak velký, tak, tak otevřený, tak jako připravený na to, že v něm budeš dělat, co chceš, až je toho jako hodně, až tě jako přestane vlastně, hmm. jo? Je to částečně chyba hráče, možná. Je to částečně chyba té hry? Možná. To jsou ty mínusy, které hmm. jsem tady prostě chtěl napsat, hmm. chtěl jsem je zmínit, ale nezasahují do toho hodnocení jako tak silně, jo? nebo nepřebíjejí ty, uh, ty pozitiva. No a pak ten technický stav. Něco, co se mi zlepšovalo pod rukama, hmm. uh, tak trochu díky tomu, že jsem to hrál tak hrozně dlouho. Uh, jsem protože přepisovat teď tu že jo? mě připravenou, špatný technický stav, podprůměrný technický stav, docela OK technický stav. Přesně tak, no. Takže jako zlepšovalo se to. Je vidět, že prostě Access měl ten první akt, nebo díky tomu Erlax byl ten první akt zmáknutý uh, skvěle a nejenom technicky, ale i těma možnostma, tím jako jak se ta hra odevírá, to jako zvládli fakt dobře, ale je prostě vidět, že to jako ten druhý akt, jo, míň, uh, herní, uh, míň doby, třetí akt nejmíň, jo, a postupně se to jako rozbíjelo a rozbíjelo. Uh, někde prostě vypadávaly dubbingy, někde vypadávaly nějaké možnosti vlastně i těch questů, jo, že uh, si třeba nemohl jít úplně dál, hmm. že tam prostě byl nějaký bug, který tě tak trošku držel a ty si jako se musel třeba vrátit nějaký pozici předtím, nebo uh, si mluvil s někým, kdo už tam vůbec neměl být, například, jo, protože se někde zabil, ale on se tam objevil v té scéně a tak dál. Takže byly tam takovéhle jako uh, věci. A pak to, když dorazíš do uh, Baldurovy brány, do Baldur's Gate, do města, tak tam opravdu ten závěr je tak jako roztažený do šířky, že ty jako fakt nevíš co. Ty prostě nevíš, kudy tak jako, je, jo, jako tak dobře, jak si vybereš tuhle linku a vy říkáš, no ale teď, když zase jako jdu si povídat tady s tím člověkem, neuniká mi zase jako souvislost jiného člověka, se kterým on je asi nějakým způsobem subem jako spřátelenej a měli by se doplňovat, neměl bych radši chvilku dělat tohle a pak tohle. A těch, těch věcí je tam strašně moc. Ten vějíř je prostě obrovský. Řešíš i ty příběhy těch tvých postav, té tvojí družině, jo, který se taky vlastně tím, že přijdeš do Baldur's Gate, tak se jako notně posunou některý z těch příběhů, jo, dostávají se jak nějakému rozuzlení, tak teď nevíš, jo, jako když tohle dokončím, ovlivní to nějak to, když prostě směřuju k nějakému hlavnímu úkolu. Jo, hrozně moc otázek a jako fakt taková paralýza, to je možná to slovo, který jsem tam jako měl a tam jsem byl takový jako seknutej, tam jsem byl možná jako v tom vnitřním hodnocení úplně nejníž, tam jsem hmm. byl někde u té osmičky. Zvláštní, ale je to tak. No tak teďka jsme Baldur's Gate 3 docela vyprášili kožík, ale, nemělo by zaniknout, trošku. že ta hra je zřejmě podle té desítky <laughs> soudím jako docela dobrá, tak pojďme <laughs> se pro změnu podívat teda na to, v čem je tak hmm. dobrá. Mluvilo se ještě před vydáním, ale samozřejmě pak po o té bezprecedentní svobodě a o tom, že by potenciálně který principy mohli nastavit nějaký nový, když ne přímo pravidla v rámci žánru, tak laťku, očekávání, jak to vidíš teďka střízlivě povídání recenze nějakou dobu po dohrání, tak co jsou ty největší přednosti? opravdu ta volnost a vlastně jako ta imitace toho, že hraješ dračák nebo Dungeons and Dragons. Já jsem Dungeons and Dragons hrál fakt jenom malinko, takže spíš víc říkám dračák, by to není úplně schodný, ale ten pocit toho hraní je podobný, že ty opravdu jsi jako vržený do světa a ten svět skrz pána jeskyně nebo prostě Grandmaster nebo Game Master, pardon, tak je jako připravený na tebe reagovat. A to je něco, co jako v nějaký míře samozřejmě hry přináší, protože jsou tady hry, které ti dávají možnost volby nebo prostě možnost nějaké volnosti. Ale tady je Těch možností jako hrozně moc? Jak ty možnosti vidím? Protože se chci zeptat teďka jako úplný like. Spousta lidí o tom četla, slyšela, ale možná se mm -hmm. nezajímali o ty podrobnosti, nebo si zafixovali jenom tohle, nebo nějaký historky typu, že je možný po někom hodit botu. Takovýhle extrémně, ale mě spíš zajímá, jako, jak vím, co všechno můžu udělat. A zároveň, protože předpokládám, že nemůžu prostě jít a někomu se vykadit přede dveře. Tak jak poznám, co všechno bizarního Jasně. můžu udělat, nebo kde můžu fantazírovat, tak, jako kdybych hrál s kámošem a říkal jsem pánovi jeskyně, chci si hodit kostkou na to, že prostě dělám nějakou bizarní věc. Skvělá otázka, pokusím se odpovědět uh, podobně dobře. Uh, myslím, že ta volnost, nebo ty poznáš v tom, uh, jak řešíš zadaný úkol. A tím úkolem nemusí být nutně hlavní quest, jak se vyléčit prostě z uh, té nutnosti, nebo z, tý, z tý možnosti, že se z stane, stane, mindflyer, ale jak jako vyřešit ten úkol v daný chvíli, nebo, nebo, nebo tu věc v danou chvíli. A ty prostě uh, jako můžeš postupovat prostě silou, můžeš někoho zabíjet, můžeš se snažit něco rozbít prostě tím, že do toho začneš mlátit mečem a tam vlastně přicházejí ty, ty skill tam vlastně jako přicházejí ty hody kostkou, ne vždycky nutně přímo před tebou, ale probíhají na pozadí, a nebo se to prostě rozhodneš řešit, nějak jinak. A to už jsi omezený tou svojí vlastní kreativitou. Takže prostě můžeš něco zapálit, ale poté, co na to naléješ olej, tak to začne hořet. Nebo potřebuješ něco rozbít, ale nic, co máš, nezabírá na to, abys to rozbil. Zkusíš na to hodně něco těžkého. Tak vezmeš truhlu. A ta truhla ale není dost těžká. Tak do té truhly vysypeš nějaké věci, které máš hmm. u sebe, nebo které tam přenosíš, které jsou těžké v té hře, má nějakou hmotnost. A najednou v té truhle jsou a, a hmotnost té truhly se zvýší. Takže ji magickou rukou zvedneš a na něco to hodíš. Jo? Mm -hmm. A tím se to rozbije. Jo? Že prostě těch jako postupů je spoustu. Pak je tam velká volnost v tom, jak ta hra nakládá s tím, když někoho zabiješ. Nebo, nebo když s někým vůbec nemluvíš mm -hmm. a mluvíš s někým, kdo je pomyslně až jako v řadě za ním. Takže vlastně ty bys měl mít informace od člověka A, ale jdeš rovnou k člověkovi B. A ta hra umí pochopit, že jsi s tím člověkem nikdy nemluvil mm -hmm. A že s ním třeba nikdy mluvit nebudeš, anebo s ním budeš mluvit až zpětně. A vlastně ti jako ukazuje, že je na to připravená. Takže vlastně ti jako nedává ti žádný blokátory, nedává ti hmm. jako žádnou stopku a říká ti, tady se musíš otočit a udělat něco, co chceme my. Ty pokračuj furt a hraj, a my budeme dělat maximum pro to, aby ten svět fungoval. V bojích je to samozřejmě, to jsem popisoval v takovém tom review in mm. progress, v takovém tom článku, že prostě máš jako neskutečné množství uh, těch jako akcí, které můžeš provést mm. a kombinovat různé věci, které třeba se jako, jako nevěděl spoustu, spoustu hodin. jo, Že třeba já se prostě ženu k tomu, aby jsem v boji, který je tahovej, jo, stiskl nějakou páku nebo přepnul nějakou mm. páku a pak jsem zjistil, že stačilo do ní střelit lukem nebo šípem mm -hmm. z luku vystřeleným a ona by se přepnula. No to mě přivádí k otázce, jestli vlastně si to hráč, který je zvyklý pohybovat se v často dost čablonovitých Rozumím. světech, vlastně jako uvědomí a jestli bez studování nějakých návodů nebo vykyd dokáže se té kreativitě během postupujících hodin přizpůsobit a vytěžit tu hru anebo jestli tak trochu jako naráží na skutečnost, že ostatní hry takovýhle nejsou. Určitě, možná i uh, proto, že ta hra je tak dlouhá a že tě jako tak nadlouho zamkne do sebe tak tě to vlastně tak trochu přinutí uh, se to naučit, tu kreativitu trochu hmm. popustit a zkoušet takovéhle věci. Ale zase, to bych teda musel, jako chci tady říct, lhal bych, kdybych tvrdil, že jsem se jako na všech místech snažil vymýšlet nějaký super kreativní věci. To není pravda. Jo? Odehrál jsem spoustu soubojů, které byly jenom jako brute force, jo? který hmm. prostě byly jenom tohle nejsilnější kouzlo v dané chvíli, nebo tady se musím posunout, aby jsem nějaký plošný, efekt plošný prostě nějakého kouzla udělal, co, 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 co nejsilnější. A jestli by šlo někoho uspat, aby prostě nemohl útočit, někoho nalákat prostě sem, tady do něj šťouchnout, pádem rozbije, já nevím, barel s olejem a dalšího zapálí a zapálí ty další, ty tam stojí, to bych kecal. Mm. Jo, to by prostě, jenom jako tam ty možnosti jsou a vlastně se před tebou otevíraj ty je vidíš nebo začínáš je vidět díky tomu, že ta hra je dlouhá a vlastně když chceš, tak je, tak je využiješ a pak se tak jako tetelíš tím blahem, že to fungovalo a že ta hra na to byla připravená. Mm. Takže uh, jo, je to určitě o kreativitě toho daného člověka a jeho ochotě mm. to kreativně hrát ale zase, myslím si, že je i super a hodný uh, jako zmínky, že prostě ta hra počítá s tím, že to budeš hrát i úplně obyčejně, mm -hmm. pokud to takhle řeknu, a pořád to bude fungovat a pořád to bude dobrý. No a když to budu hrát obyčejně, ano. protože přesto, že to, co tady popsal, zní velmi ambiciozně, zábavně samo o sobě, i když o tom jenom někdo mluví, co je ten zbytek? Protože předpokládám, že to není to jediný kvalitní, na čem ta hra stojí, protože je to výjimečný, ale asi by to samo o sobě nestačilo. Jsou to dialogy, určitě. Jo? Jako vyprávění toho příběhu, ačkoliv k němu mám v závěru nějaké nějaký prostě kritické poznámky, tak to vyprávění, ty herecké výkony, zase třeba už myslím, že pohledem hráčů RPGček, jako standardní dialogy a vlastně jako větvící se dialogy nebo nějaké možnosti, které ty zvolíš a pak dopady těch svých činů, tak to je vlastně skvěle udělaný. Těch dialogů je tam spoustu. Možná i by hráči byli jako překvapený, že vlastně poměr nějakého proskoumávání boje a dialogů není úplně 30-30-30. Hmm. Je to nebo 33 Je to, je, to, je to fakt těch dialogů, je tam třeba jako 40% herní náplně. Jo? A když si uvědomíš, jak je to dlouhý, tak opravdu strávíš dlouhou dobu mluvením s někým. Hmm. Jo? Takže uh, ty dialogy jsou něco, co myslím je dost uchopitelný a pro hráče zábavný právě v tom, že jako někdy může s někým souhlasit, nesouhlasit, nadávat mu, vysmát se mu, přesečit ho prostě nějakým kouzlem, jo, převlíknout se za někoho a sám se za někoho jiného vydávat a tak dále. Takže vlastně i to je takový jako návodnější než ta samotná akce nebo než to samotný uh, hraní a taky vlastně něco, co je jako super zábavný. A zase by mělo zaznít, že pokud se nechceš s těma dialogama příliš srdcát, tak ty lidi, se kterými mluvíš, nebo nejenom lidi, ale ty postavy, se kterými mluvíš, taky můžeš jako odbývat a nemusíš se mm. s nimi bavit příliš a mm. netrávit toho času tolik. Možná ten pohled je prostě pohledem mým, mím, mm. co by Zdeníka Prince, který to nějakým způsobem hrál. A zase to ale pak znamená, že s tebou ty postavy nerozvinou ten, ten svůj nějaký vztah mm. a k něčemu se nedostaneš. Nebo naopak se k něčemu dostaneš rychleji, protože se s nimi nebavíš a oni stejně ti něco chtějí dát třeba. Tak to jsme měli dialogy, tu svobodu a ještě by mě zajímalo třeba jedno pozitivu, něco, co bys vypíchnul, mm -hmm. co bylo podle tebe taky jako signifikantní. Chápu, že těch pozitiv je tam víc, mm -hmm. ale co tě přišlo důležitý? Líbí se mi ten tahový režim nakonec. Spoustu lidí by řeklo, že tohle už není Baldur's Gate, protože Baldur's Gate 1 a 2 nebyly tahovými hrama v tom pravém slova smyslu. Samozřejmě jste mohli stopovat, ale nebyly to tahovky. Takže nakonec jsem ale seznal, že ten tahový režim, tak jako ho přináší z Larianu, je něco, co je jako pozitivní přídav. K této značce, k této sérii, a je to super i v tom ohledu, že prostě když máš čas, chuť, tak vlastně ten tahový režim můžeš využívat po celou dobu té hry. Hmm. Může být zapnutý, není to jenom prostě v soubojích A když ho zapneš, tak se ti vlastně odevírá takový jako Baldur's a 3,5, prostě taková jako. Taková, taková polovina nový hry, kterou třeba vůbec nemusíš odhalit, hmm. když to nezapínáš. A právě jako to, že ty třeba konkrétně úplně jasně nastavuješ prostě nějaký waypoint pro ty, pro ty postavy, že mají někam dojít nebo uh, mají se skrčit, někoho maj, uh, někomu mají prostě něco ukrást, třeba z opasku hmm. jo, a zmizet, tak to v real-timeu vlastně nejde a vůbec by se k tomu nedostal. Vůbec bys jako nebyl schopný tohle zahrát. Takže ten tahový režim mě nakonec přijde jako, jako pozitivní věc. Vím, že to je kontroverzní, vím, že to je trochu jako proti té sérii nebo proti těm hardcore fanouškům já jsem taky hrál Baldur's Gate 1 a 2, pak jsem to musel sobě nějak jako překousnout, ale myslím si, že tahový režim je taky něco, co se povedlo. Je něco, co bys chtěl dodat, než to uzavřem? Uh, že jsem rád, že se mi to podařilo dohrát, že mi mrzí, že to trvalo tak strašně dlouho, ale uh, o to víc jsem si to jako užil, asi bych řekl, a o to víc uh, i jsem mohl sledovat, jak ta hra díky těm pečům, který Ladejani vydávali, tak skutečně se zlepšuje a zlepšuje a mám pocit, že ještě nějaký velký peče dorazí, tak aby to bylo ještě lepší. Mohl jsem v průběhu hry změnit vzhled postavy, například Hmm, což nešlo jasný. samozřejmě. Uh, předtím, než vyšel ten peč, nevím kolik trojka a tak dále. Takže jako vím, že to trvalo dlouho, vím, že to bylo jako dost nestandardní, Ta hra je ale taková nestandardní celá. A snad mi to vývoj, uh, hráči, tady naši diváci prominou. A výváří takový. Vývojáři Nic jiného jim nezbývá, protože jsem dal desítku, takže snad musí, musí prostě to vzít na milost. Moc krát díky za pozornost, snad se vám to líbilo. Tohle bylo takový extra povídání nad rámec textové recenze, kterou ještě jednou závěrem s najdete u nás na webu a je to standardní vyčerpávající článek, kde najdete všechny takové ty věci, které jsou pro běžnou recenzi typický. Tohle byl skutečně takový bonus. Uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Moc díky, mějte se.